Dobrý den. Dobrý den. Tak, Mirko. Ano. Proč jsi přišel do Superstar? Tak, to jsem se chcel opýtat, přesně. Chcem ukázat svoj svoj talent aj ostatným ľuďom. Tak to skús. Dobře. Used to be so easy to give my heart away. I found out the hard way was the price you have to pay. I found that the love is more friend of mine. I should not know, 'cause the time after time, so long, it was so long ago, but I still got the blues for you. Wow. Překvapilo, že vlastně ten tvůj problém koktání, že se to vlastně neděje v tom zpívání, což je dobře. Ne. A to jsem už viděl viackrát. Jo, mm-hmm. S tím nesetkala právě, takže to... No tak... Nehovor. Ne, to já to jako pro mě... Dobré, dobré. Když chceš, aby to dobře dopadlo, nehovor. Radši budem zpívat. A... Tak. Správně. Dobré. Hlas tam je. Hlasový fond má jak prasa, jak blázon. Ako, chcel som to, myslím to v dobrom. Jasné. Akože vo veľkom. Veľký, veľký hlasisko, silný, mocný, veľký hlasisko. Do akého štýlu ťa dať, aby... Byť bandové. Aby sme nezabili to, čo máš rád, ale zároveň, aby to bolo moderné. A to je ten problém, s ktorým teraz bojujem, že keď nahráme niečo staré, tak si to niekto nekúpi a niekto to nebude púšťať a niekto to nebude počúvať. Uh-huh. Povedzme si, že áno alebo nie a hotovo. Ja mám pocit, že do týhle súťaže vôbec nepatríš. Jo? Uh-huh. Že to je opravdu, tvá síla určite niekde je, ale v tý Superstar tady, ja neviem, tady to nikdy tohleto moc nefungovalo. Jo? Takže za mne ne. Ja hovorím takisto nie, pán, nebudeme to zdržovať. Toto je tak špecializovaná záležitosť, že tu nie. Ale třeba já se s tím úplně neshoduju, protože myslím, že ta soutěž nemá hranice a nemá ani vytyčené hranice. Dobře, my to takhle cítíme teďka, nemá. Tak já třeba jo. Jo, já ti držím palce. Dobrý, děkujeme. Děkujeme. Děkujeme.